Moc děkuji za představení a za pozvání. A pustíme se do toho. Takže téma dnešní přednášky je Research Data Management, proč a jak. Už jsem byl představený, takže tomu už se věnovat nemusím. Ještě teda byl dotaz, co vlastně konceptuální modelování, co je to centrum. Tak jenom vysvětlím, že v rámci naší katedry software inženýrství na Fakultě informačních technologií, tak se věnujeme přístupům pro konceptuální modelování pro softwarové inženýrství, inženýrství podniků a v zásadě konceptualizace znalostí a jejich aplikace v softwarovém inženýrství pro vývoj software a znalostních systémů, jako je třeba i právě Data Studio či Wizard, který vám dneska představím, který vzniknul v rámci našeho zapojení v Elixir.cz, což je infrastruktura pro bioinformatická data. Ještě o ní taky trošku víc budu mluvit. A tady jsou když tak na mě kontakty, kdybyste se pak chtěli ještě něco zeptat po přednášce, co by se nestačilo zeptat nyní po tom mým výkladu. Ty slajdy jinak já pošlu potom link organizátorům, tak by vám je mohli zpřístupnit, poněvadž jsou tam i šikovní odkazy, které by se vám mohly hodit. Takže dneska bych pohovořil něco o tom, co to je Research Data Management, co to jsou FAIR principy a potom hlavně, co to je Data Management Plan a jak ho připravit. A zmíním krátce i nástroj, který v nás vyvíjíme, Data Studio Wizard, který může s tím pomoci. Tak, trocha motivační historie. Dá se říci s trochu nadsázky, že práce s daty, zejména jejich sdílení, v zásadě stojí za úspěchem našeho druhu Homo sapiens. Ku příkladu, jeden z důvodů, proč jsme vyhráli nad mnohem schopnějšími, zručnějšími, silnějšími neandertáci, byl právě ten, že jsme byli schopni lépe sdílet data, to zejména data, které se týkaly vlastně změny klimatu a přesuny za lepšími do lepších oblastí v souvislosti s postupující dobou a podobně. A právě ta komunikace, a komunikace vlastně znamená výměnu data informací, tak stála vlastně za tím úspěchem, který začal dávno, ale pokračoval dále. A tím pádem vlastně historie lidstva je tak trochu historii sběru, reprezentace, interpretace, zpracování, ukládání, využívání a sdílení dat. Vlastně od těch prvních obrázků v jeskyních, které byly zčátečně umění, ale taky se ukázal, výzkum taky ukázal, že to byly třeba záznamy přírodních událostí, zákonitostí a podobně. Byly vlastně první znalostní systémy, první databáze, dá se říci, a způsoby sdílení dat. Pak v historii se vlastně vyvíjely syntaxe různě a způsoby nosiče a podobně, tak jak to tady je naznačený. Nějaký klíčový moment jako je Queenový písmo, vlastně psaný písmo na papírech, potom knihy a knihtisk. A postupně vlastně začal větší, byl větší a větší důraz a výhody z možností jako sdílení, to znamená kopírování knih a kopírování dokumentů a vlastně jejich šíření. Ty nosiče informací dat jsou právě docela klíčový a zajímavý a tady zase jsou naznačeny nějaký zhruba základní milníky historického vývoje. To vlevo je něco, co už asi dneska nikdo nezná. Tomu se říkalo mikrofiše a byl to v zásadě film, na kterým byl dokument, takže to bylo velice jaksi úsporný pro ukládání, ale stále to bylo vlastně analogový, jo? Stále to byly vlastně obrázky. No a postupně se dostáváme vlastně do doby počítačů a ukládání dat v počítačích, nejdřív na úrovni vlastně osobních počítačů a souborů a
disket a potom USB disku, CDček a tohleto všeho možného. No a vlastně tím vrcholem vývoje potom jsou distribuované systémy, datové úložiště, datové centra, internet, internetové databáze a podobně, jako je tady třeba příklad databáze proteinů. Takže to je vlastně v dnešní době takový, dá se říct, vrchol evoluce. No a s touhle evolucí potom souvisí i to, že množství generovaných a ukládaných dat dramaticky roste. A s tím rostou i potřeby na rozvoj systému správy dat, to znamená data management. Takže zase tady jsou takový dva důležitý prvky vývoje. První byly vlastně systémy pro správu dat, řekněme hmotný, kde ten nosič opět byl nějaký papír, takže nějaký kartotéky. A druhý zase je ten samý vlastně obrázek, datový centrum, takže plně digitální. Takže dneska vlastně máme digitální jak data, tak vlastně systémy pro jejich kategorizaci, katalogizaci a podobně. To souvisí pak i s tím, o čem budu mluvit dál, vlastně FAIR principy. Velice důležité je data popisovat a mít k ním vlastně takzvaná metadata, to znamená vědět, co v těch datech je a kde je najdu, což vlevo vlastně byly ty šuplíčky, ty kartotéky, a vpravo jsou to nějaké systémy pro digitální katalogy. Takže v současnosti se nacházíme v situaci, jak jsem říkal, kdy výrazně roste objem vědeckých dat a to skutečně prakticky tak, že se z několika násobuje objem dat každých pár let a ten nárůst je stále rychlejší, což představuje výrazné výzvy jak pro samozřejmě techniku, ukládání, datové úložiště, přenosy dat, sítě, ale také organizační výzvy, jak vlastně tyhle ty všechny úložiště, mít o nich přehled, být schopni nad nima vyhledávat a jak vlastně řídit to ukládání těch dat a jejich správu. Data nepochybně přináší společnosti výraznou hodnotu, protože jsou podkladem pro analýzy, rozhodování, věc například COVID by nikdy nebyl zvládnut tak rychle a efektivně, když by nebyla možnost dílet vlastně data o pacientech, o sekvenování, o průbězích, o tom, co funguje, nefunguje. Takže to byla taková ukázka toho, kdy vlastně data zachraňovaly další lidské životy. Ne všechno se úplně podařilo, ne všechno úplně fungovalo tak, jak by mohlo, ale hodně zase se společnost poučila a uvědomila si, jak vlastně důležitá data jsou. A i proto mimo jiné teď docela hodně investic Evropské unie a dalších agentur vlastně míří pro digitalizaci, do digitalizace ve všech vlastně oblastech společnosti. Takže s tím můžeme očekávat zase další, samozřejmě nárůst dat nejenom v vědě, ale i v běžném životě, ve státních správách, potom to, čemu říká vlastně ty různý smart řešení, Internet of Things a podobně. Takže z tohle důvodu vlastně správa dat je jedním z hlavních aktuálních témat, zejména v administrativě vědeckých projektů, ale postupně i v dalších oblastech vědecké činnosti. Tak pojďme se na to podívat, co to všechno zahrnuje. Těch modelů vlastně pro životní cyklus dat, data cycle, tak je vícero. Já jsem tady to postavil na modelu, který byl adoptovaný v projektu RDM Kit. Tady dole je pak obsah. Je to projekt, který taky vzniknul v rámci infrastruktury Elixir a je to taková dalo by se říct už pomalu encyklopedie, ve které je spousta znalostí, nápadů typu kuchařek týkající se všech těch částí životního cyklu, takže je to jeden vlastně ze zdrojů dalších informací, koho to bude zajímat, bude se chtít na to víc podívat, tak tam můžete prolistovat a je to tam i hodně dobře
rozdělený podle rolí, podle toho, co zrovna hledáte. Takže já jsem z toho tady vybral jen takové jako ty základní body, aby jsme si dovedli vlastně představit, co všechno do těch z těch různých fází spadá. Takže první fáze plánování, tak jako každý komplexní projekt, tak i projekt, který nějakým způsobem pracuje s daty, generuje data, tak musí být dobře naplánován. Výstupem tohoto fáze je data management plán. Víc tady teď to nerozvádím, protože tomu je pak věnována ta další sekce detailněji. Když máme plán a víme, co bude naším cílem v projektu a jakým způsobem vlastně budeme provádět všechny ty další fáze, tak je možný pak se do toho výzkumu pustit a samozřejmě pokud na to získáme prostředky. Ta další fáze potom je sběr dat. Je to sběr jednak nových dat, to znamená podle vědecké oblasti, či nějaká měření, metody, přístroje podle toho, co to je za výzkumnou oblast. Velice důležité je použití existujících dat, například z předchozích projektů. Tam je pak samozřejmě otázka, kde ta data najdu, jestli budou v té správné podobě a tak dále, takže tomu se zase budu pak trošku víc věnovat v té podkapitole, která se týká FAIR principů. A samozřejmě je taky potřeba, aby ty data byly dostatečně kvalitní, což trošku způsob souvisí i s tím posledním bodem, a to je pojem provenance, který taky hodně bývá posledně skloňovaný. Jde o to, aby vlastně data u sebe měla zaznamenaný původ dat. To znamená, kdo je vytvořil, kdo to naměřil, pomocí čeho, jakých přístrojů, nástrojů, jaký byly podmínky experimentu a podobně. Protože podle toho pak samozřejmě ta data je možná správně interpretovat a zase na druhou stranu, když tam dostatek informací nebude tohoto typu, tak je možný, že ta data budou interpretována vlastně chybně. Pak v té další fázi, když už máme data, se kterými budeme pracovat, naměřený a pozbíraný, tak je většinou potřeba je nějakým způsobem zpracovat. Pak ukážu dál, že ačkoliv je to vlastně přípravná fáze, tak to může zabrat docela hodně času a kapacity. Jedná se o různý převody mezi formáty, třídění dat podle kvality, podle relevance a může být potřeba určitá pseudonymizace, anonymizace citlivých dat, pokud děláte například výzkum v oblasti medicíny. No a pak přichází teda ten hlavní bod, asi nejzajímavější, a to je vlastně analyzování dat. Je to vlastně část, kde se získávají nový znalosti a ty se pak publikují a podobně. Co je tady důležité, že vlastně to workflow, to znamená tak, jak postupně ty data prochází různou fází zpracování analýzy, tak by mělo být reprodukovatelné a typicky, jak jsem říkal, dneska se pracuje hodně s velkými daty, tak může být potřeba poměrně velký výkon, případně přenosové kapacity a podobně i bývají potřeba specializované oborové nástroje, například pro třeba analýzy DNA sekvencí a podobně. K tomuhle všemu vlastně jsou k dispozici zdroje a prostředky v takzvaných velkých výzkumných infrastrukturách, což je například Elixir, který jsem zmiňoval, ta infrastruktura vlastně pro bioinformatiku, pak existuje spousta dalších, například Clarin pro lingvistiku, sociální vědy, ale jenom v České republice jich máme vlastně několik desítek podle různých oborů. Takže tam jsou k dispozici jednak nástroje, jednak nějaký kapacity pro ukládání dat a další potřební věci, takže je dobrý se na ty infrastruktury sledovat, obrátit se na ně, může to výrazně pomoci. Tak potom dalším bodem je teda, že máme výzkum hotov a máme vlastně nějaký nový data, který je potřeba dlouhodobě uchovat, to bývá dost často zanedbávaný.
data skončí jenom někde na disku nějakého počítače, který pak může vyhořet, nebo v zásadě se ani nedostanou ven, jenom se o tom napíše článek, ale ty data nejsou k dispozici. Takže pak vlastně není možný na ně navázat, není možný je použít a je to škoda. A je to i svým způsobem vlastně z hlediska grantových agentur je to plýtvání peněz, protože oni zaplatí vlastně výzkum, který není, ty výsledky nejsou plný k dispozici. Z toho důvodu na zejména tuhletu fázi a další je stále kladen větší a větší důraz. A to je především to sdílení, share. Pokud máme data uložený na vhodném místě, například v nějakém oborovém repozitáři, tak je možný data sdílet, což znamená zejména definovat podmínky pro sdílení. Ideální je samozřejmě, když jsou data zpřístupněná jako open, má pod nějakou otevřenou licencí, ale nevždy je to možný, protože to mohou být například data, která jsou citlivá, nebo nějakým způsobem je na ně nějaký další embargo, nebo licence se na ně vztahují. Ale to je zcela v pořádku. I tak má smysl data zveřejnit v podobě minimálně metadat, to znamená, aby se věděl, že to data existují. A pod jakými vlastně podmínkami, například že jsou placený, nebo že je potřeba splnit nějaké požadavky typu non-disclosure agreement a podobně, tak že jsou případně k dispozici. Vlastně Evropská komise, když se pak podíváte do vlastně požadavků na vlastně granty, tak je tam princip as open as possible as closed as necessary, který to vyjadřuje. No a pak vlastně vrcholem těch snah je vlastně znovu použitelnost, reuse. To znamená použití dat i pro jiný účel, vlastně, pro který byla nazbírána. Tam je možnost použít jako referenční data pro jiný výzkum. Důležité je ověřování výsledků původního výzkumu, že například k dispozici třeba jsou novější přístroje, takže je možný udělat nová měření, porovnat je s těmi staršími. A velký potenciál se skrývá zejména v propojování výsledků napříč obory a napříč datovými sadami. Že ku příkladu, když budeme mít datovou sadu, která se týká genetiky, datovou sadu, která se týká klinických studií vlastně léků, tak pokud budou ty datové sady v dobrém formátu a všechny předpoklady splněné, tak je možný dělat potom třeba analýzy toho, jestli jsou nějaké závislosti třeba mezi typem genetické informace a účinky léků a podobně. Takže to jsme si zhruba představili, jak vlastně vypadá životní cyklus práce s daty. Možná se zeptám teď, jestli není nějaký dotaz, co se týká téhletý části, že by jsme se na to mohli podívat. Vypadá to, že nejsou momentálně dotazy, ani v čepu nevidím. Zatím všechno jasný. Je tam ještě někdo, kdo nespí v učebně? Nespíme. Výborně, tak můžeme pokračovat. Tak další, co je potřeba zmínit, co vlastně role v Research Data Management. Těch rolí může být více role, v zásadě jsou dvě hlavní role. Na jedné straně výzkumník, který pracuje s daty během výzkumu a který vlastně vytváří ten plán na začátku, data management plan pro svůj projekt. To jsou výzkumníci všech typů, od PhD studentů až po seniorní výzkumníky, ale vlastně okolo toho data management planningu se potom nějakým způsobem pohybují i projektoví manažeři a další role, ale zase
všechno bychom mohli říct, že to je ta část jakoby těch, kteří mají zájem primárně vlastně na tom provádět výzkum a mít výsledky výzkumu. A druhá typová je správce dat, nebo data steward, což je podpůrná role, která se stará vlastně o práci s daty na různých úrovních. Jsou to například úroveň policy, spolupráce s vedením a grantovými agenturami, dohled na správný postup, etické právní záležitosti. Potom jsou to vlastně zajišťování infrastruktury, spolupráce s IT, zajištění prostě nástrojů a podobně, zálohování dat a tak dále, že spíš jako tím techničtějším směrem. A třetí kapitola vlastně pomoc těm vědcům, spolupráce s vědci, zejména ve fázi tvorby data management plánů a pomoc s ukládáním dat a vlastně všech těch věcí, které jsou vyžadované, protože v ideálním případě by ten výzkumník se měl skutečně věnovat výzkumu a jakoby tenhle ten, jak se říká, overhead, tak by na ní neměl to i dopadat. Ale v praxi dneska ještě těch data stewardů, o tom pak ještě budu mluvit, zase není tolik, ne všichni instituce mají, ne vždycky ten data steward je schopen pokrýt všechny ty aspekty a typicky výzkumníci dneska bohužel prostě jsou nucený se dovzdělávat a být schopný nějakým způsobem řešit a vědět něco i o těch oblastech nejenom samotného výzkumu, který dělá, ale těch souvisejících věcí. Někdy ještě ten data steward se pak dělí na jemnější různé role, někdy můžete si, že pojem data custodian, data curator, víc podle zaměření, co vlastně s těmi samotnými daty pak třeba dělá. Tak, takže teď se můžeme podívat na tu druhou kapitolku a to je vlastně akronym FAIR, co to znamená a o čem to je. Tak tady je taková motivace, která byla za vznikem TLST DASI iniciativy. Když se podíváme vlastně na to, čemu vlastně věnuje výzkumník čas v procentech, tak tady byl nějaký výzkum, v rámci kterého vlastně vyšly ty výsledky, které jsou poměrně šokující, protože vidíte vlastně, že tady ten největší část toho koláče 60%, tak výzkumníci věnují vlastně čištění a organizování dat. A další velká část, 19%, tak je prostě to, že ty data nějak sem získávají. Že dohromady vlastně to je skoro 80% času vlastně se věnují jiným věcem než tomu samotnému výzkumu, což je v zásadě pak ten zbytek. Takže například nějaký vylepšování algoritmů, data mining, vytváření nějakých tréninkových setů pro umělou inteligenci a další věci. Takže to je skoro vlastně téměř až nepatrný zlomek, což je alarmující. A právě i na základě tohohle situace tak začaly vznikat ty aktivity v oblasti data management planning, fair data, definování a vznik role data steward a podobně. Není náhoda, že tady vlastně ten report z roku 2016 a tato témata zase začala se diskutovat a začala nějakým způsobem se dostat do povědomí zhruba od tohle 100 roku. Při ty samotné FAIR principy mají za cíl zlepšit znovu použitelnost vědeckých dat a tím pádem výzkumníkům ulehčit práci zejména v oblasti právě těch nejpalčivějších částí, to znamená, aby byli schopni najít vhodný datový sady pro svůj výzkum a nestrávili tolik času s jejich vlastně přípravou. Hodně to souvisí s pojmem strojový zpracovatelnosti machine actionability, aby vlastně ta data byla v podobě, že jdou přímo použít pro vlastně zpracování algoritmy, aby to nebyla třeba prostě excelová tabulka,
ve který ani není jasný, co ty soudce vlastně znamenají a musí se nějak přeformátovávat, připravovat do nějaký vlastně podoby, která se dá využít pro nějaký další zpráce na nějakým softwaru. A souvisí to i hodně s kvalitními metadaty, to už jsem zmiňoval vlastně v té části první. Potřebujeme vlastně mít přesné informace o tom, co v těch datech je, jak na úrovni toho, co který třeba soupeček znamená, tak i na úrovni toho, jak z jakých podmínek třeba ta data byla naměřena, aby vlastně se z nich dalo vytěžit maximum a nevznikaly pak třeba nějaké chybné interpretace. FAIR je formulováno v 16 vlastně obecných principech. Tady pak je odkaz, kde se můžete i na ně podívat. Já na těch dalších slidech jenom tak dělám takový rychlej výcuc. A ta zkratka tedy znamená findable, accessible, interoperable a reusable. Podíváme se, co vlastně si pod každým tím bodem FAIR představuje. Takže findable, nalezitelná. Prvním krokem ke znovupoužitelnosti, který je tím hlavním cílem, tak je vlastně schopnost nalézt data. A dneska je běžné, že přijdeme ke Google nebo jiným vyhledávači, zadáme nějaký pojem a vyhodí nám to spoustu článků na internetu, kde můžeme se o dané věci dočíst. Ale když byste, ale zatím nejsme schopni vlastně podobným způsobem hledat datové sady, že byste prostě řekli, chtěl bych datové sady týkající se třeba vývoje porodnosti v Evropě za posledních 10 let. Takže kdybych jsme zadali takový dotaz, tak nemáme takové prostě Google na data. Takže tohle je pak by byl takový nějaký jakoby hezký ultimátní cíl, ale k tomu vede dlouhá cesta, tam ještě zdaleka nejsme. A ten princip F vlastně říká, co musí být splněný, aby takové služby třeba šly vybudovat. Takže musí existovat globálně unikátní persistentní identifikátor. To je taky hodně dneska diskutovaná, skloňovaná věc. Co to znamená? V zásadě i z vás, kteří třeba pracují s databázema, tak víte, že v rámci databáze tabulky vlastně, záznamy v tabulkách mají primární klíč, unikátní identifikátor, který umožňuje jednoznačně identifikovat daný databázový objekt. A podobným způsobem je potřeba, aby takový unikátní presný identifikátor vlastně měl jakýkoliv objekt na internetu. Jakýkoliv vlastně datový objekt na internetu. A takže ty identifikátory se zklásují většinou ve formě nějaké URL adresy, podobně jako jsou URL adresy v webovém prohlížeči. A je to poměrně velký téma, jak je přidělovat, jak je spravovat, jak je vytvářet a podobně. Tady si všimněte, jsou vždycky data, v závorce meta. Ty principy vždycky vlastně mluví buď o datech nebo o metadatech. To znamená, pokud z nějakého důvodu nemáme zpřístupněná samotná data, jak jsem o tom mluvil, pak musíme mít zpřístupněná a nějak jsem pořešená alespoň metadata. Takže vždycky tam je takhle psaný meta v závorce a data. Další věc pro nalezitelnost je důležitý, že jsou popsaný bohatými metadaty, což znamená, jak jsem tomu vlastně ta katalogizace, aby podle toho pak je možné i vyhledávat. A musí být teda registrována v nějakém prohledávatelném zdroji. Takovýhle zdroje prohledávatelný už mají některý oborový repozitáře a obory už takový mají, ale zdaleka ještě nejsme jakoby na úrovni toho Google level, jak jsem říkal. Princip accessible, dostupná, znamená, že jakmile ty data najdeme pomocí toho principu F, tak musí být jasné, jakým způsobem je možné k ním přistupovat. To souvisí s tím, co jsem předtím už zmiňoval, vlastně v té fázi Research Cycle Share, to s tím už se souvisí, takže jsou tady ty pojmy accessible, open, které nejsou jedno a to samé, jak jsem vysvětloval, a musí být teda jasné, za jakých podmínek, pod jakou licencí se dá k těm datům dostat, pokud teda nejsou open, což je samozřejmě ideál. A musí být jasné pomocí jakého protokolu a musí to být nějaký standardní komunikační protokol. Je možná samozřejmě použít autentizace, autorizace a
ty standardní protokoly dneska většinou bývají samozřejmě HTTP, REST služby a podobně, ale FAIR neříká, FAIR principy neříkají konkrétně, jaký technologie se mají použít, vlastně mluví obecně, na obecné úrovni a jakoby konkrétní výběr potom technických řešení už potom je další věc, už je to jakoby mimo ty principy obecné. Třetí princip interoperable, interoperabilní, znamená, že data má možnost integrovat s jinými daty. Máme možnost procesovat v různých aplikacích, workflow. Tohle to vlastně předpokládá, že ty data jsou v nějakých standardních formátech a ty formáty zase mohou být i oborové. A co je důležité, jsou popsané nějakými slovníky a ontologiemi, aby bylo zřejmé vlastně, co v těch datech je. Zase technické řešení už na to existují, nevymýšlí se tady jakoby nový technické řešení, spíš se jenom říká, že ty, které jsou a jsou osvědčený, tak je používat důsledně, takže hodně využívaný jsou třeba technologie semantického webu RDF, OWL, formát JSON-LD a existuje řada doporučení, možností potom, vlastně který rozvádějí tyhle ty obecné principy do přináší nějaký konkrétnější typy, triky, vys třeba ten RDM kit, který jsem zmiňoval. No a poslední princip reusable, znovu použitelná. Hlavním cílem vlastně existence těch FAIR principů je právě znovu použitelnost, ty předchozí vlastně principy k ní vedou kaskádovitě. Takže pokud máme všechny splněný, tak by vlastně, to znamená, máme kvalitní popis metadat, máme precizní identifikátor, jsou tam licence, provenance, jsou dodrženy nějaké standardy komunity v dané doméně, tak ty data potom budou znovu použitelné. Tady jsou zajímavé ty standardy komunity v dané doméně. V zásadě se jedná o to, aby ku příkladu organičtí chemici se dohodli vlastně, který metadata jsou pro který typ vlastně dat v jejich oboru důležitý. A na základě konsenzu pak může vzniknout nějaký komunitní standard, jak se říká, a může pak na základě toto fungovat. Takže vlastně FAIR jde směrem jakoby ze spodu nahoru. To znamená, aby vznikly nějak spontánně tyhle ty věci. Některé komunity jsou už v tom hodně daleko, třeba astronomové mají už velice, velice dobře všechny tyhle ty principy vlastně naplněné, ještě téměř než vznikly, jakoby spontánně, ale jsou oblasti, obory, kde zatím jsou spíš v plenkách, kde to vzniká. Jaký je vlastně význam FAIR principů, tak můžeme trošku nadesně říct, že vlastně ta vize FAIR představuje vlastně vrchol evoluce Homo sapiens, tak jak jsem ji tady na začátku představoval v oblasti s nakládání daty. Protože když se to povede a budou to ty principy naplněné vlastně ve všech oblastech vědních, tak to znamená vlastně ultimátní možnost sdílení dat, práce s daty a zase to bude znamenat výraznou další vlastně akceleraci vývoje lidstva, se dá říct. Už to pomalu sledujeme a v dalších letech si myslím, že to bude stále výraznější. Jak jste se možná všimli, tak vlastně ty principy některé se zaměřují spíš na technickou rovinu, nějaký standardizovaný formáty, ale jiný zase hovoří víc o organizačních aspektech. Například, že se má nějaká odborná komunita dohodnout vlastně, jaký metadata budou vyžadovat. V současnosti je implementace FAIR principů velké celosvětové téma. Kromě Evropy, tak je se aktuální i ve Spojených státech, v Číně, v zásadě po celém světě. A je to pionýrská doba se spoustou příležitostí. Ty věci vznikají. V podstatě tak, jak teď tady povídáme, tak se píší nové projekty, které se zaměřují na některé z těch oblastí, vyvíjí se řešení, schází se Evropská komise, schází se různé odborné týmy, které
debatují, zaměřují se a snaží se posunout jak ty technický, tak organizační, tak i vlastně politický aspekty té problematiky. Pokud vás bude zajímat víc, tak doporučuji začít tady dvěma úvodníma přednáškama od jednoho vlastně z otců těch principů FAIR, Louise Olava Bonina. První přednáška vlastně představení té FAIR iniciativy a motivace a co to přinese. A druhá přednáška pak zaměřuje na detailní vlastně vysvětlení všech těch principů. Případně pak další informace najdete na stránkách GoFair, což je taková zastřešující organizace pro tuhletu iniciativu. Tak a než se zase vrhneme do další sekce, a to je Data Management Planning, tak se zase zeptám, jestli se neobjevily nějaké dotazy. Kdyby mě zajímalo, třeba, jestli už někdo má zkušenost vlastně s data managementem, s data management planningem, s čehokoliv, z toho, co jsem tady zmiňoval, nebo jestli je pro vás úplně nový. Tak prvním, pokud někdo jste se s tím už setkal, tak můžete třeba se podělit s tím zkušenost. Podat, jo, počkat, Michal Růžička se hlásí. Ano, tak Michal, jak to tady zapněte mikrofon a mluvte. Jo, pěkný den. Já vlastně na Masarykově univerzitě jsem součást Open Science týmu supportu, takže je to asi relativně přirozené i vzhledem k tomu, že já se teda primárně starám o data. Mimochodem předpokládám, že všichni víte, že na univerzitě máme naši univerzitní institucionální instanci DSV na adrese dsv.muni.cz. Já tady z nějakého důvodu nevidím chat, takže vám nemůžu poslat adresu, ale když byste potřebovali jakoukoliv pomoc s tím, tak se samozřejmě na nás tím můžete obrátit na opensience.muni.cz, to je na našem Open Science webu univerzitním, tam jsou na nás kontakty, takže tohle je věc, kterou tady máme. A nevím, jestli už to je nasazené do produkce úplně pro všechny, ale vlastně pracujeme s týmem INETu na integraci s editorem projektů, takže buď už tam teď je, anebo v nejbližších dnech bude možnost vlastně ke každému projektu v editoru projektů FINET, realizovaných projektů FINET, pro klikem si založit data management plan v té naší instanci DSV. Já tě moc zdravím, Michale, díky, že jsi přišel. Můžeme pak, když tak, přidat tyhle ty odkazy, co jsi říkal, tak do té prezentace. Já ti pak pošlu link, bys to mohl přidat, aby to měli všichni k dispozici na jednom místě. Moc děkujeme za doplnění. A jsou k tomu teda nějaké dotazy, k tomu, co tady zatím zaznělo? To zatím nevypadá, tak myslím, že můžeme pokračovat a třeba se pak dostane i na diskuzi. Jasně, takže určitě všichni už se těší netrpělivě na to hlavní téma, to je teda data management planning a jak na to a vlastně nástroj, který zmínil Michal. Tak data management planning je dnes vlastně běžná a vyžadovaná součást projektové žádosti. To je asi první, co o tom je dobré říct. Takže to je v zásadě povinnost. A nemusí to být jenom povinnost, může to být i přínosná činnost, jak za chvilku ukážu. Takže vlastně dneska, když budete psát jakýkoliv Horizon Europe projekt, který nějakým způsobem bude mít jako výsledek data, tak se vyžaduje data management plan a stejně podobně i u ostatních vlastně evropských poskytovatelů financí a nově vlastně od Toška Loňska, tak už i vlastně český poskytovatel Gacher a Thatcher už to došlo do České republiky a taky data management plan už vyžadují. Ale kromě toho teda, že to může být povinnost, tak je užitečný data management plan, poněvadž definuje role a zodpovědnosti pro práci s daty v týmu, pomůže při plánování prostředků a vybavení,
pomůže identifikovat rizika, vybrat vhodná řešení na začátku projektu, to znamená prevence a ne potom hašení požárů, což jsou v zásadě obecné principy vlastně managementu. Jakékoliv plánování a příprava před projektem, tak má vlastně za cíl tyhle ty věci. Vlastně personální zdroje si ujasnit, technické zdroje si ujasnit, ujasnit si rizika, nějakým způsobem je řídit. Že to je vlastně obecný princip managementu a v podstatě žádný asi chemik by nezačal nějaký náročně nebezpečný experiment bez toho, aniž by si to pořádně naplánoval a podobným způsobem bychom měli postupovat i když budeme pracovat s daty. Tam ten požár a ten výbuch samozřejmě nebude tak dramatický, jako když se špatně smíchají součinnost, se špatně udělá chemický pokus, ale ty následky v podobě potom škod můžou být podobné. Například, jak jsem říkal, zdat určitý nějaký datový sady je možný, že pomůže najít třeba lék na rakovinu, aniž by si to původně vlastně ten autor té datové sady vůbec myslel, nebo vůbec ten výzkum byl s tím jakýmkoliv způsobem souvisel. Takže to pak souvisí s tím dalším bodem, usnadně sdílení znovu použitelného zachování dat, naplnění FAIR principu, jak jsme si je představili. No a v neposlední řadě jsem tady dal i citát prezidenta a generála Dwighta Eisenhowera, který říkal, že plány jsou ničím, plánování je vším. Takže kromě toho výsledního dokumentu, za který nás potom poplácá po zádech ten poskytovatel financí, tak už jenom ten proces toho, že začneme vlastně přemýšlet nad tím, kde případně by byly třeba data, která bychom mohli použít a jak s ním budeme dál vlastně jak s ním zacházet a zpracovat je, tak výrazně pomůže celé věci. To taky souvisí potom s tím, že ten data management plan by neměl být, já o tom pak ještě budu trošku mluvit, by neměl být jenom to, že na začátku vyplním nějaký dokument a tím to končí, ale je to vlastně živá věc a může se postupně i upřesňovat, může se postupně doplňovat, může se měnit podle toho, jak ten projekt postupuje a měl by tím pádem být jakoby vaším parťákem, dá se říct, v průběhu celého projektu, nejenom v té první fázi. Co všechno vlastně v data management plánu by mělo být nebo bývá, tak kromě nějakých obecných informací o projektu, administrativních typu, kdo ten projekt podává nebo kdo ho dělá a typu instituce, lidi a podobně, tak samozřejmě popis dat, která budou během projektu použita, vygenerována, případně i data, která budou použita někde, použití metadat ontologií, dokumentace, problematika ukládání dat, bezpečnost a strategie vlastně pro zachování dat po ukončení projektu, jak jsem o tom mluvil, toho research data cyclu, jakým způsobem se data budou sdílet, s tím souvisí potom i ty etické právní aspekty licence, podal, jaké budou náklady a lidské zdroje potřebné pro správu dat. Dneska například už v těch projektech je možné vlastně vymezit část rozpočtu právě pro roli Data Steward, který s tímhle tím pomůže. A v těch evropských projektech to bývá, typicky se mluví o vlastně o 5%, takže 5% může být náklady vlastně na správu dat. A způsob naplnění FAIR principu, to je taky něco, na co se ptají dneska ty poskytovatelé, jakým způsobem budete naplňovat ty FAIR principy. No a jak teda takový data management plán vytvořit a aby byl dobrý, tak jak sami jste viděli z toho obsahu, tak to není úplně snadné a jsou vlastně dvě možnosti. První je nějakým způsobem se v tom vzdělat, nastudovat si to všechno potřebné. Materiály k tomu jsou k dispozici, je k tomu literatura, tady mám například knížku od pana profesora Barendamonce, Data Stewardship for Open Science. Profesor Barendamonc je také jeden vlastně z otců těch myšlenek FAIR a velký vlastně evangelizátor a dá se říct influencer, by se dalo říct, v této oblasti. Je to vlastně původně biolog, který pracoval dlouhý roky v Africe na výzkum malárie a v rámci svého výzkumu se setkával s tím, že říkal, že Ježišmarja, tady takových dat
různě vzniklo, naměřilo, proč nemáme a kde se ženeme. Takže se rozhodl, že se tomu bude věnovat a dá se říct už dneska, že v podstatě změnil svět, protože to, že se už o tom tolik mluví a dokonce už to je i v nějakých doporučeních a požadavcích na vysoký úrovni, tak je vlastně jeho zásluha. Existuje pak celá řada kurzů onlineových. Vím, že i Michal Ružička se svým týmem, že organizují na Masaryce i speciální kurzy na Data Management Planning, takže to vám když tak poskytne po tak nějaké další podrobnější informace, kdybyste měl zájem. Tady je pak příklad, když by si do portálu TES, což je zase elixíří portál, na právě tréninky, zadáte data management, tak vám to vyhodí spoustu zdrojů. Dneska jsem tam zadal ten dotaz, vyhodilo mi to vlastně 17 nadcházejících událostí, 155 materiálů a další věci, takže materiály jsou, ale samozřejmě je to spousta času, spousta úsilí, je to hodně oblastí, kterým je potřeba se věnovat, je potřeba zvládnout a je otázka, jestli jako ten prostor na to máte jako vědec a jestli vůbec jakoby to chcete dělat nebo si chcete věnovat hlavně výzkumu. Takže pak je druhá varianta, teda chci dělat dobrý data management plán, ale nechci s tím strávit zase tolik času, abych se stal expertem od vlastně IT infrastruktury až po licencování, tak je možné vyhledat pomoc a při psaní data management plánu vlastně mít u ruky experta, který může být jednak ten institucionální data steward a za tím účelem vlastně i ta role vznikla mimo jiné. Problém je, že ne každá instituce ho v současnosti má, i když u vás na Masaryčce jste, musím říct, jaksi jedni z nejdál, takže tam ta možnost je a máte na koho se obrátit, ale typicky data stewardi bývají vytížený a zejména pokud je třeba nějaký období high peak podávání grantů, tak nestíhají. Takže právě z tohle důvodu vzniknul i ten náš první data steward Wizard, ve kterém jsme v zásadě vyrobili elektronického data stewarda se spoustou možností a funkcí, který vám bude k dispozici vlastně 24/7 a který vám pomůže s přípravou data management plánu. Tak se na ní podíváme, krátce ho představím. Vzniknul v rámci spolupráce infrastruktury Elixir, konkrétně našeho českého uzu Elixir.cz a naší univerzity a fakulty a holandského uzu Elixiru, vlastně institutu DTL. My jsme, dá se říct, informatici, programátoři, kteří ten nástroj programují u nás a zase v Holandsku se starají spíš o ten obsah a o tu problematiku toho data management planningu. Takže ten obsah, který tam je, tak je dílem našich holandských kolegů. Ten software samotný je dílem tady naším. Je to, dá se říct, expertní systém pro plánování správy data, tvorbu data management plánů a jeho cílem je, aby vlastně ta zátěž, která teď padá na ty výzkumníky, že musí tvořit data management plán, tak aby se změnila vlastně ve výhodu a pomohlo jim to. A je to nástroj, který už je používaný vlastně po celé Evropě a je doporučovaný i například právě v Horizon Europe Program Guide jako jeden z doporučených nástrojů. Hlavní myšlenky, které zatím stojí, jsou, aby jste nemuseli psát zdlouhavou esej, protože plánování by nemělo být esej psaní jen tam, kde je to nezbytné, ale spíš by to mělo být o vlastně rozhodování a přemýšlení. Vedení DSV vede uživatele skrz vlastně chytrý dotazníkový systém, za chvilku ukážu, a který je na základě vlastně nějaký expertní znalosti, která je v tom obsažená. Flexibilita, aby šlo upravovat obsah, integrovat s jinými službami, otevřenost. Samotný nástroj je vyvíjený jako open source kód, že kdokoliv jej může používat, může vytvářet vlastní obsah,
A kromě vlastně té možnosti se nainstalovat sám ten nástroj, tak v rámci infrastruktury Elixir vlastně poskytujeme i tu službu provozování. A jak zmínil Michal, tak u vás vlastně na univerzitě taky máte vlastně vlastní instanci tohoto nástroje, kterou máte upravenou vlastně na míru pro vás. A jak jsem slíbil, přidáme s Michalem do té prezentace na to odkazy. Vývoj se vlastně řídí hodně tím, co si uživatelé přejí. Existuje přímo stránka ideas.dswizard.org, na který je možný vlastně dávat nápady a vlastně požadavky na nové funkce a diskutovat o nich. Kromě toho pak máme ještě advisory board, což jsou zástupci vlastně nejvýznamnějších uživatelů a institucí, a tím je vlastně zase zajištěno řízení, nějaký governance zhora. Ta myšlenka je vlastně dělat data management plán, jako dělají piloti předletovou přípravu, kde mají vlastně checklist, aby na nic důležitého nezapomněli a odškrtají si vlastně, že všechno, co bylo důležité zkontrolovat, tak se na nic nezapomnělo. Což v zásadě nemusí znamenat, že se všechno udělá, něco se může prostě říct, že daný situaci není potřeba, ale minimálně se nesmí zapomenout zvážit, teda, že tady je nějaký téma, na který potřeba se zamyslet. Že stejným způsobem funguje i ten chytrý dotazníkový systém. Tak vlastně vypadá, to tady je hodně zmenší napravo, ale takhle nějak vypadá ten dotazník. Provádí vás v podstatě, klade vám otázky a na základě těch odpovědí pak vám klade případně další otázky. To znamená, když odpovíte někde, že něco není relevantní, tak už se vás dál nevyptává, když ano, tak se doptává vlastně na detaily. Ale není to takový ten otravý dotazníkový systém, kde musíte prostě všechno nějak odklikat a pak zmáčknout odeslat. Zase tady nejsou jakoby povinný odpovědi, všechno vlastně je jenom o tom, co v tu danou chvíli vyplníte nebo jste schopni vyplnit, a kdykoliv vlastně dotazník se sám ukládá a neotravuje vás ničím, pouze vám vlastně doporučuje, tady vlevo, jak jsou ty čísla, tak je vidět, jsou jako doporučené otázky nebo na co je doporučené se zaměřit v určitý fázi. Stejně taky možný odpovědět v libovolném pořadí, vracet se zpátky, to je to, co jsem říkal, že ten data management plán není, že se na začátku udělá, pak už nikoho nezajímá, ale se vlastně vyvíjí, zpřesňuje, upravuje v průběhu výzkumu. Mimochodem tady je takový easter egg na tom screenshotu. Tady vlastně ten řádek šedivý data stewardship for open science a ten kód ESI, tak je link, na který kliknete, tak vás vezme do online verze vlastně téhletý knihy. V skutečnosti ta kniha byla vlastně napsaná poté, co Data Stewardship Wizard již existoval a vlastně Barenmons, který vlastně v té době byl také v DTL spolupracovníkem vlastně těch autorů, tak rozepsal vlastně ty otázky, které jsou v Data Stewardship Wizardu, přidal do nich vlastně svou expertízu, tady jsou tam sekce, co byste měli dělat, co byste neměli dělat a proč, je v tom obrovská zkušenost, kterou do ní dal, a vy máte možnost díky vlastně smlouvě s Theodora Francis, vydavatelstvím, tak vlastně využít tuhle tu studnici znalostí, pokud chcete, a přečíst si víc, to je pod těma odkazama. Jinak je to tam ještě mnohem víc u každé otázky, kromě teda nějakého názvu s nějakým identifikátorem, je tam nějaký popis stručný, zjistíte, na co se ptá. Jsou tam ty další odkazy, jak jsem zmínil tu knihu, ale může jich tam být i více. Jsou tam třeba odkazy právě do toho RDM kitu, který jsem použil pro ten představení toho research data management cyclu. No a pak jsou tam možné odpovědi, je to všechno založené spíš na výběru, než jak jsem říkal, na psaní nějaké vlastní tvořivosti. A tady vlastně máte badge, které vám indikují, jak dobrý nebo špatná ta odpověď je pro vlastně fair. Budu o tom ještě mluvit na dalším slajdu, ale tady vidíte vlastně ten zelený badge,
když budu data vlastně ukládat do doménu specifického repozitáře, tak je to vlastně zelená pro nalezitelnost. Pokud to bude něco jiného, nějaký typ repozitáře, národní nebo institucionální, už to nemusí úplně být 100%. A když by to byl prostě nějaký ad hoc repozitář, jenom někde prostě, že si pustíte nějakou webovou službu, tak to zřejmě bude horší pro findability. Je to všechno indikace, jo? Nemusí to tak být. Samozřejmě vy můžete udělat si svůj vlastní repozitář a může být perfektně podle principů fair, ale je to indikace toho pozor, jo? Je takový jako varování. S tím souvisí potom i na konci vlastně nějaké doporučení. Zase tam nejsou dobrý nebo špatný odpovědi, ale každá ta odpověď jakoby je určitý rozhodnutí a je potřeba si být vědomý souvislostí. Takže kupříklad, když vyberete národní repozitář, tak je vysvětlený, že teda ta nevýhoda vlastně je, že je to, že to nemá vlastně data specifické vlastnosti. Jo? Když uložíte například proteiny do proteinové databáze, tak budete schopný potom, nebo ostatní schopný vyhledat podle různých typických vlastností proteinů, když to bude prostě obecný repozitář, tak to potom budou jen tam nějaký obecný funkce a tak dále. Takže je tam vždycky nějaká jakoby hint, nějaká nápověda, ale nemusíte se ji řídit, je to prostě všechno, jenom abyste měli dostatek informací. Tady je vidět vlastně, kdo odpověděl, jak daleko zpátky. Souvisí to vlastně s kolaborativní funkcemi, které ještě ukážu. Tak co se týká těch metrik, tak kromě těch badgeů, těch indikací přímo v dotazníku, tak je potom ještě možný si nechat vyhodnotit celkový sumární report. Je to zase pavoučí graf a stupnice vlastně od 0 do 1, vlastně tak se dalo se počítat jako vážný průměr vlastně ze všech odpovědí, které danou metriku ovlivňují. Ne všechny odpovědi jsou samozřejmě relevantní pro všechny ty metriky. Je to tam vždycky indikovaný, to jsou to právě ty odpovědi, kde jsou nějaký ty badge. A získá vlastně tak výzkumník rychlou zpětnou vazbu jednak na ty metriky FAIR a pak máme ještě dvě další metriky Good DMP Practice, takže obecně dobrá praktika pro Data Management Planning a jako extra vlastně tam openness, ta otevřenost. Jak jsem vysvětloval, vlastně FAIR neznamená nutně open, ale open je taky velice důležitý parametr a pokud máme možnost, prostě měl by být co nejvyšší. Takže tohle je možnost pro výzkumníka a v současnosti to i nabízíme vlastně grantovým agenturám. Je to pro ně vlastně příležitost, jak zjednodušit, přehlednit, transparentnit i vlastně vyhodnocování těch data management plánů. Takže za pár let věříme, že je to spíš administrativně politická záležitost než technická, a že se zjednoduší vlastně systém podávání grantů a zejména data management plány k vyhodnocování pro výzkumníky, že v zásadě poté, co ten data management plán uděláte ve Wizardu, zmáčknete tlačítko a vlastně splníte automaticky tím tu povinnost pro ten grant. Jak jsem zmiňoval, je tam možnost vlastně online spolupráce mezi výzkumníky. Funguje to podobně jako Google Docs, třeba, který znáte, takže je tam možný dávat práva různým uživatelům, říkat vlastně link na projekt, jaký má práva, když ho někomu dáte. A je tam vidět vlastně i real-time kolaborace, kdo co zrovna upravuje. A je tam nějaká historie, je tam možný dělat komentáře, poznámky, takže je tam spousta těch věcí. To jsou právě ty věci, které uživatelé po nás chtěli, tak postupně se vyvíjejí. A tyhle ty kolaborativní featurey už jsou docela hodně pokročilý, zase srovnatelný s těma Google dokumentama nebo dalšíma věcma. V současnosti vlastně tím výstupem je dokument, jak jsem říkal, časem pak už třeba z mášním tlačítka se to automaticky pošle agentuře, ale dneska teda oni vyžadují vlastně papírové, takže tady je vlastně ta esej, kterou byste jinak museli sepisovat ručně, tak vlastně ten Wizard vám ji vygeneruje. Je tam k dispozici vlastně řada šablon, to je, si přímo vyberete, podáváte třeba Horizon Europe projekt, nebo
ten poskytovatel spíš doporučuje Science Europe šablonu, tak je možný vybrat. Jak ty šablony je možné i vytvářet, i ta Stuart tam může i vytvořit vlastní šablonu, například institucionální, na nějaké interní projekty. A vlastně z těch odpovědí je automaticky vlastně zkompilován a vlastně do i jako hezkých anglických věd, takže to i je dobrý vlastně pro výzkumníky, kteří třeba nejsou native speakers v angličtině a trošku bojují s angličtinou a je vyžadovaný tam, že jim v angličtině, že on to za ně vlastně napíše se všema těma údajema a můžete opak vlastně jenom přiložit a poslat. Tak, mám tady ještě pár slajdíků vlastně, jak to funguje vevnitř. Já tohle to teď už projítnu rychle, aby ještě zbyl čas i na nějakou diskuzi, dotazy. Tohle je spíš tak jakoby pro zájemce, kdybyste si s tím chtěli víc hrát a třeba se vás to zaujalo a chtěli jste třeba Michalovi jejich skupině se zapojit a pomoct jim třeba vytvářením šablon a být na té straně těch data stewardů, tak tady je trošku jakoby nahlídnutí pod pokličku. Vlastně základem toho expertního systému je takzvaný knowledge model, který vlastně obsahuje znalosti o tom, co a jak je potřeba se zeptat. Takže je dělaný na nějaké kapitoly, jsou tam nějaké otázky, ty mají k sobě nějaké metriky, jak jsem ukazoval a tak dále. Já nebudu procházet detailně ten metamodel, ale v podstatě to znamená, že to je šablona vlastně pro ten strukturální dotazník, pro ten questionnaire. A ten knowledge model existuje pro editor, knowledge model editor, ve kterém je možné vytvořit vlastně otázky, možné odpovědi, nastavit tam ty metriky, případně tam dát ty odkazy další a podobně. Takže to všechno je uživatelsky dneska už velice přívětivý a nově máme i zase ještě i kolaborativní funkce, takže je možný vlastně kolaborativně to vytvářet. Jsou tam různý typy otázek, zajímavá je vlastně ta otázka typu integrace, kde je možný propojit s externí službou, která může vlastně poskytovat autocomplete, napovídání. Takže se vás třeba Data Stewardship Wizard ptá na který repozitář budete používat pro ukládání dat, vy začnete psát, tak on vám začne napovídat ze služby Fair Sharing, která obsahuje vlastně velkou databázi různých repozitářů. Dá se vlastně všechno v tom přizpůsobit, dá se vytvořit si vlastní ten knowledge model, dá se rozšířit, dá se naopak zúžit. Jako příkladem je takzvaný Common Data Stewardship Wizard knowledge model, to je obecný knowledge model a pak existuje rozšířený o vlastně Life Science is DSV knowledge model. Na základě toho knowledge model potom vlastně se vytváří ten dotazník, je vlastně jako šablonou pro ten dotazník. A je důležité, aby vždycky byl kompatibilní potom s nějakou šablonou pro ten dokument výsledný, pro to generování toho dokumentu. Takže se vytváří vlastně vždycky knowledge model a nějaký ten dokument template, do kterého pak se vlastně, jak jsem říkal, přetaví ty odpovědi. Kromě jako PDFka a nějakých dokumentových formátů, tak je možnost exportovat do nějakých strojově zpracovatelných formátů. To teď není až tak zajímavý, ale začne to být právě zajímavý v okamžiku, se podaří ten ekosystém těch nástrojů a repozitářů trošku posunout dál, což se nám doufám v dalších letech společně i s Masarykovou univerzitou a s dalšími se nám podaří. Tady pro zajímavost, ta šablona pro ty dokumenty, tak se píše v jazyku Jinja, to je templateovací jazyk. Máme už nově zase i editování přímo vlastně v tom UI, to kontroly, syntaxe a podobně. Takže už to není jenom o programování, ale je to zase už poměrně hodně uživatelsky příjemný. Z toho pak vznikne vlastně dokument, jak jsem říkal, spojením těch odpovědí z toho dotazníku a té šablony. No a vlastně ty role, tak pro toho výzkumníka, když budete vrlo výzkumník, tak vás vlastně zajímá jenom ta první část, co jsem prezentoval, vyplňování dotazníku a generování výsledního data management plánu. Ta role data steward se pak stará vlastně o přípravu té struktury toho dotazníku, toho knowledge modelu a o přípravu vlastně těch výstupních formátů těch dokumentů. Je toho tam ještě mnohem víc, ale na to už nemáme čas, takže když vás to bude zajímat potom, tak
koukněte na stránky Itastiči Wizarda. Tady bych ještě zmínil vlastně možnosti aktualizací dotazníků, pokud se nový model změní. A zbytek jsem tak nějak už zmiňoval. Jak jsem říkal, tak Itastiči Wizard se používá už na řadě univerzit a institutů po celé Evropě, takže tady jsou nějaký příklady těch hlavních partnerů. A uší se poděkování našemu chlebodárci, Ministerstvu školství, mládeže a tělovýchovy. Takže já vám děkuji za pozornost a teď je čas na veškeré otázky a diskuze. Tady pak máte vlastně odkaz na stránky Itastiči Wizardu. Přidáme tam ještě s Michalem odkaz na tu institucionální instanci. A tam se pak i dočtete další detaily, jsou tam pak i odkazy na školení, třeba další videa a podobně. Takže když vás to bude víc zajímat, bude se víc věnovat, tak najdete tam všechno, co je potřeba. Můžete sledovat i náš Twitter a cokoliv budete potřebovat, tak napište a rádi se vším pomůžeme. Děkujeme moc za přednášku, pane docente. Já asi začnu tím, že přečtu dotaz, který nám mezi tím přibyl v chatu. Týká se to teda data management, a dotaz teda zní, jestli zahrnuje proces, jestli zahrnuje proces data managementu běžně také zaznamenávání informací o manipulaci s daty, tedy tvorbu metadat o využívání, zpracování a transformaci dat a metadat, nebo se ukládají a zbytlí už připravená opuštěná data a metadata ve historických změn. Trošku jsem tam chvíli hůř slyšel, jsem správně pochopil tu otázku, tak jestli se teda zaznamenávají i přístupy k datům, bylo to takhle myšleno? Jo, já úplně nevím, jestli třeba autor otázky chce přesnit, co tím myslel. Já to chápu tak, že jestli teda se nahrávají jen statická data, se kterými se už nic děje, nebo jestli je možné přímo v nástroji s těmi daty, ty daty třeba potom ještě dále čistit a nějaké měnit a znamenávat třeba ty změny. Chápu, jestli to teda dobře chápu, tu otázku. Mm-hmm. A ještě teda otázka, jestli to týká data management plánování, nebo pak už to vlastního, jakoby z té zprávy dat samotný. Myslím si, že to se týkalo přímo Data Stewardship Wizardu, že to tam přibylo, když se vyzáda. Mm-hmm. Jo, tak ty data, vlastně to znamená ty odpovědi na ty otázky, které vám klade, tak se ukládají do databáze a kdykoliv je možný se k ním vrátit a je možný je doplnit, je možný je změnit. A je tam i vlastně, podobně jako v Google dokumentech, taky nějaká historie změn. Takže vidíte i vlastně, kdy kdo co upravil, můžete si tu verzi vlastně nějak pojmenovat, jo? Třeba, že to je první verze 1.0, nebo třeba, že to je verze Kristýny nebo Lucie. A pak se k těm vlastně verzím vrace podobně jako třeba v těch Google Docs. Jo? Jestli to bylo takhle myšleno, když tak ještě útrač se doptá. Jako já, jestli jsem to otázku správně pochopila, tak se to tak nebo první šlece. Jo, a asi v pořádku. A pak je tady ještě další dotaz. Kolik lidí nebo institucí Data Stewardship Wizard používá? A pak ještě navazující otázka, kolika lidem to vzniká? Děkuju. Tak co se týká těch uživatelů, tak my máme představu o těch, kteří jsou v té naší cloudové instanci, případně nějaký instanci, který spravujeme, takže tam to teď bude tak okolo 4000 účtů uživatelských. Pak jsou ještě instance, které si spravují vlastní instituce sami, takže tam ten přehled nemáme, to pak bude ještě samozřejmě víc. Ten počet institucí, tak já jsem tam dal ty hlavní, ale jsou jich v zásadě desítky, nemám teď úplně větý ty statistiky přesný, ale jsou jich určitě desítky těch významnějších.
A ten nástroj, to jako se můžu pochlubit, vzniká v poměrně malém týmu. Máme vlastně jedno frontend vývojáře, jednoho backend vývojáře, potom máme jednoho univerzálního, říkám Leonardo da Vinci, který umí všechno a zajišťuje i třeba uživatelskou podporu a spoustu dalších věcí. Pak máme ještě jednoho člena, který dělá vlastně se speciálně takový na tréninky a teď třeba vyrobil tréninkový video. Takže takový malý tým tady u nás v Čechách, ale samozřejmě máme i pomáhají nám nebo spolupracují s námi i další části, jak si další uzly. Že ku příkladu, každý rok probíhá takzvaný biohackathon, což je událost, kde se vlastně potkají lidi a něco společně udělají, takže v rámci těch biohackathonů tak vznikla řada těch částí ve Wizardu taky. Hodně i Elixir instituce dělají vlastní tréninky a podobně, takže není to jenom naše práce. Většina vývoje je u nás, ale spousta těch vlastně aktivit okolo toho tak je vlastně celoexíří aktivita. Tak, příležitost položit nějaké další dotazy, vlastně někdo má. Já možná využiju příležitosti a položím dotaz za sebe. Já bych se možná vrátila úplně na začátek a zeptala bych se, že když se vlastně řekne data, tak to není, jako většina z nás představí asi Excelovou tabulku nebo něco, jenže to existuje těch dat spousta různých formátů. Tak kdybyste mohl třeba jenom krátce vysvětlit, co všechno teda myslíme, když mluvíme o datech. A druhá část dotazu, jak umíme vlastně v těch data management plánech pracovat s různými typy těchto dat. Ať už z hlediska jako nastavování metadat nebo třeba typu úložišť, tak jak moc to je třeba komplikace, že máme data v různých formátech. Děkuju, to je skvělý dotaz, protože tohle je v zásadě kámen úrazu, bych tak řekl. A nejnáročnější část pro vlastně provádění datové práce, práci s daty. Naráží na to nejenom věci, ale i třeba instituce, které zveřejňují, třeba státní instituce zveřejňují, že různé statistiky povinně, vlastně open přístup. Takže se dá najít spoustu otevřených dat na internetu o různých prostě aspektech života, společnosti. Ale když se na to podíváte, tak je problém, že právě, že těch, co vlastně, co pes stojí na ves. A i třeba, když jsem vlastně podíváme na tabulky, jo, obyčejně vlastně nějaký Excel formát nebo CSV formát, tak i tak není vyhráno, protože může být jeden poskytovatel dat, třeba bude mít reprezentovaný třeba, a to jsou konkrétní příklady, jsme s tím taky pracovali, že jestli to je muž nebo žena, tak tam má třeba M nebo Ž, v jiném datový site to je 0 a 1, takže jsou prostě různý číselníky. A to by ještě nebyl takový velký problém, že to se dá ještě relativně dobře prostě programově a už je potřeba trošku něco programovat. Ale dá se s tím pracovat. Ale pak je horší, že kolikrát jsou to stejné pojmy, které stejně zní a něco jiného znamená v každé datové sadě. Že existují třeba různé definice, vlastně co je osoba podle různých paragrafů, jestli to občanský zákon nebo jestli to je nějaký jiný typ zákonu a chová se to vlastně ty pojmy trošku jinak. A když budeme pak porovnávat vlastně tyhle osoby, tak porovnáváme vlastně hrušky s jabkama. A to jsem se trošku přihřál političku, že to jsou vlastně problémy, kterým se věnujeme v tom našem centru pro konceptuální modelování implementace. To je vlastně to, čemu se říká vlastně ontologie a ontologická problematika. Přesný vlastně význam pojmů. A tohleto je ještě větší problém než ty samotné formáty, že ty formáty jsou popsané, když jich je třeba hodně a
existují převodníky třeba online na internetu z jednoho formátu do druhého, takže to se dá zvládnout, když to samozřejmě přináší problémy, zejména třeba když ten formát je nejasný někdy, ale pak, co ještě klíčovější, je ta interpretace těch dat, když už ten formát dekodujete. A tomu se třeba i věnoval projekt FAIRS FAIR, což je jeden z velkých vlastně evropských projektů na nějakým způsobem vytvoření konkrétnějších doporučení a postupů pro například semantické artefakty, což jsou třeba různě slovníky nebo ontologie právě jakožto datové objekty. A jedno z doporučení tohoto projektu tak je vlastně používat popisy, které jsou založené na jakoby takzvaných deep ontologiích. To znamená, že to jsou vlastně poměrně už složitý ontologické jazyky, jako je třeba AntoUML, který umožňuje vlastně přesněji popsat vlastně ty pojmy a vztahy mezi nimi a ten charakter těch pojmů. To nesmírně zajímavá oblast, který se věnujeme ve výzkumu i v projektech, a je to něco, co je klíčový vlastně pak pro umělou inteligenci. Někde se říká taky nadneseně, že FAIR je zkrátka vlastně full AI ready, neboli když se podaří ty FAIR principy naplnit dostatečně a zejména taky s ohledem na to, co jsem zmiňoval, právě aby ty metadata nejenom, že tam jsou, ale aby byly v nějakém jazyku, který dokáže popsat nejenom syntaxi, ale i semantiku, tak potom umělá inteligence bude schopná s nimi vlastně pracovat. Takže jak jsem mluvil o tom Google, že si najdu tu datovou sadu, kterou potřebuju, tak ještě zajímavější možná je, že takhle si to může vygooglit nějaký robot, nějaký software pro analýzy a vlastně může si sám hledat vlastně ty datové sady a může na nich zkoušet vlastně experimenty. Něco trošku jako třeba byl ten projekt SETI at Home, že to vlastně se snad to je software a teď vám to stahovalo data vlastně ze satelitů a podobně a hledal se vlastně signály mimozemské inteligence, tak podobně vlastně by mohl software hledat datové sady na internetu týkající se výzkumu prostě a zkoušet na nich nějaký analýzy a zkusit vlastně takový jakoby umělý výzkumník. Jo, minimálně by to mohl být samozřejmě nějaký asistent výzkumníka, který by za něj dělal tu dřinu a tohle ty věci, právě těch 80% toho hledání a přípravy, tak by vlastně zvládnul sám. Mluví o tom právě i profesor Bonino na tom YouTube o téhle té vizi. Jo, takže když se vrátím odpověď na tu otázku, tak ano, formáty jsou problematický a ještě větší problém je vlastně ontologie, pochopení toho, co v těch datech je a jak to interpretovat. Dobře, děkuji za vysvětlení a mě to teďka jste mě asi rovnou navedl na druhou otázku, kterou jsem měla v hlavě. Pardon, vidím, že četuje další dotaz, ale já se k tomu hned vyspanu. A což je vlastně, jak vypadá momentálně institucionální podpora tvorby data management plánu. Ona je to poměrně novinka v akademickém prostředí, takže jak to vypadá na českých univerzitách? A kdo to teda vlastně dělá? Dělají to třeba předpovědníci, nebo už vznikají datoví profesionálové, kteří se tímhle zabývají? Nebo jak to teda vypadá v této oblasti? Tak mám jednu špatnou, jednu dobrou zprávu. Ta špatná je, že to v současnosti až na záře výjimky, jako je třeba Masarykova univerzita nebo VŠCHT a další, tak je to spíš výjimka. Jo? Není to standard a zdaleka to není v takové míře, jaké by to zasloužilo. Ta situace teď je nepříjemná, protože výzkumníci se i na nás obrací, že mají dělat data management plán, vlastně nevědí, jak na to, na institucím s tím vlastně nikdo není schopný pomoct, sami tápají a podobně. Takže snažíme se jim pomoct a právě ten nástroj vzniknul proto, aby jsme jim pomohli a odlehčili jsme i těm institucionálním data stewardům. Takže to je ta špatná zpráva, že ta situace je poměrně neutěšená, až tak řeknu. Ta dobrá zpráva je, že během následujících pár let se to dramaticky zlepší, protože bude probíhat v České republice implementace iniciativy IOSC. IOSC je zkrátka pro European Open Science Cloud a je to vlastně obrovský soubor projektů, dá se říct iniciativa, ve které je spousta evropských peněz,
kde se buduje jednak infrastruktura a jednak i nějaký, co říká, capacity building, to znamená nějaký vlastně systém právě data stewardů a tréninku a podpory pro vlastně všechny oblasti open science a data management planning taky. Souvisí to i, nebo tím tématem jsou právě i třeba repozitáře, metadatový repozitáře, systém persistentní identifikátorů. V zásadě ty věci, když jsem mluvil vlastně ve FAIR principech, tak jsou mimo jiné taky právě cílem iniciativy IOSC. A vlastně od tohohle roku, už je to na spadnutí, tak budou vlastně i v Čechách, bude implementace ty iniciativy. V rámci toho vzniknou vlastně národní služby, jako je právě třeba metadatový repozitář a podobně. Data Stewardship Wizard je k dispozici, ale bude možný ho teď upravit na vlastně lokální potřeby víc, zapojit víc do vlastně toho ekosystému, který tady bude vznikat vlastně to těch českých služeb. A v další fázi potom vlastně instituce budou moct právě žádat prostředky i na jako svůj institucionální rozvoj data management, data stewardship, podpor a podobně. Takže to očekáváme, že to vznikne. Když byla zajímavé detaily, tak právě přítomný Michal Růžička je jedním vlastně z hlavních hybných motorů a je centrem tohoto dění. Takže určitě vám, když tak řekne detaily, bude do toho zapojených hodně institucí a dá se očekávat, že velmi rychle vzniknou velice, velice užiteční věci. CESnet je do toho zapojený jako vlastně národní poskytovatel právě pro tu techniku, infrastrukturu. Takže to je ta dobrá zpráva. Takže zatím nějak vydržet, ale u vás na Masaryk univerzitě zase díky právě Michalovýho skupině, tak ta podpora už i teď je skvělá, takže vás se nemáte čeho bát. A určitě se dá i očekávat, že budou v budoucnu potřebovat další odborníci na tento oblast, takže to je možná dobrá zpráva pro všechny, které by tohle téma třeba zajímalo. Tak jo, já se teda děkuji moc za vysvětlení. Já se teda teďka dostanu ještě k otázce z chatu, která se opět týká Data Stewardship Wizardu. A já přečtu takhle celou od začátku. Rozumím správně, že plán vytvořený pomocí Data Stewardship Wizard rovnou generuje pravidla, která se dále prekresují do repozitářů, to je do konkrétních pravidel, kterými se repozitáře následně automaticky řídí. Pomáhá Data Stewardship Wizard také řešit správu a udělování přístupů k datům? Výborná otázka, děkuji za ní. A zase tam špatná dobrá zpráva. Ta špatná je, že v tuhle chvíli nikoliv, v tuhle chvíli opravdu to je jenom nástroj na plánování a v zásadě tím výstupem je pouze ten dokument nebo případně ten plán, který máte v něm uložený. Takže není tam nějaký napojení, že by to připravilo nějaký repozitář nebo řídil ukládání dat a řekl vám to třeba, že jste data uložili ve správném formátu a podobně, to tam není, to pro plánovací nástroj. Ta dobrá zpráva je, že je to v plánu a je to právě v plánu v souvislosti s právě s tu iniciativou EOSC v České republice. Takže tak, jak se bude rozvíjet vlastně to ty služby toho národního prostředí, tak počítáme, že i budeme integrovat v maximální možný míře Wizarda s těmito službami. Takže pak skutečně bude reálný, že nejenom, že si naplánujete ten projekt, ale že potom vlastně i ta exekuce, to ukládání dat do repozitářů, vyhodnocení toho, že ty data skutečně jste uložili, tak splňují FAIR, třeba, že tam nechybí persistentní identifikátor, tak se skutečně bude objevovat zpátky ve Wizardu. Takže to pak bude nejenom jako checklist, ale bude to takový dashboard, kde uvidíte vlastně, jak jste daleko, co už jste splnili. A v ideálním případě pak vlastně na konci, zase když se podaří i domluvit s těmi poskytovateli financí, tak by ten výzkumník, ta naše vize, doufám, se to pořád podaří, už pak skoro nemusel dělat ani žádnou závěrečnou zprávu, co se týká vlastně těch věcí, ale jenom by zase zmáčknul tlačítko ve Wizardu a vytvořil by se report, nebo ideálně sám odeslal rovnou a rovnou by se jenom odškrtlo, že jste to udělali, že to v pořádku. Prostě kde jsou data uložený, že splňují FAIR principy, jakým způsobem naplňují a vlastně všechny ty věci důležitý budou vlastně automaticky ověřený. Existují různý evaluátory vlastně FAIR principů. Zase jejich rozvoj
je předmětem řady projektů. Kupříkou teď je jedna veliká výzva Evropské komise Horizon Europe Infra IOSC 0103, která je zaměřená na takzvaný Machine Actionable Data Management Plány, což je přesně to, o čem teď mluvím. To znamená, aby ten Data Management Plán pak se dal použít i pro provádění, nejenom pro plánování a pro vyhodnocování výstupů. My jsme taky součástí toho konzorcia, držte nám palce, když to vyjde, tak se dá v rámci toho projektu, je tam spousta partnerů, rozpočet toho konzorcia je vlastně 8 milionů eur, a dá se udělat spousta práce vlastně napříč celou Evropou a ty řešení pak můžou vznikat. Někde už jsou, když se podíváte třeba, mě vás zajímalo na naše stránky, tak tam jsou success stories, kdy nám píšou vlastně spokojení uživatelé, kteří už mají nějakou rozsáhlejší zkušenost s Wizardem, a vlastně ta success story z Norska tak zahrnuje právě i vysvětlení a ukázání, jakým způsobem to zaintegrovali právě jakoby do workflow a do jejich vlastně ekosystému. Takže jsou univerzity, kde už to vzniklo, a postupně to bude vznikat dál. Děkuju, to je výborná otázka, jde to přesně tím směrem, co doufáme, aby to byl vlastně data management planning from burden to benefit, to znamená, aby to využití nástroje přinášelo opravdu úsporu té práce, nebo jak se říká, práce lidem a dřina strojům. Děkujeme. Tak, jsou nějaké další dotazy na pana Vicenta, kterým planatiky otevírání do lidských dat. A Marie se hlásí, tak můžete si vzít slovo. Jestli něco říkáte, tak vás neslyšíme. No, tak buď si to Marie rozmyslela, nebo jí nefunguje mikrofon. A dobře, případně pokud by někomu nefungoval mikrofon. Dobrý den, teď mě slyšíte. Jo, teď už je skvělý. Vídejte. Teď už mě slyšíte, já se omluvím, mě do toho začal zlobit internet. Já možná trošku odbočím do takové věci, která je pro mě víc představitelná, a to je sociální správa. O digitalizaci se mluví x let, máme proto prostě speciálního ministra, a třeba sociolog Dan Prokop prostě dlouhodobě tvrdí, že stát disponuje obrovským množstvím dat, které by byly hrozně užitečný pro například prostě zefektivnění vyplácení sociálních dávek a tak. Tak se chci zeptat, v čem si myslíte, že je jako problém toho státu? Je to nedostatek odborníků, je to nějaký nedostatek prostě přesně tady toho plánování, nebo co to teda celý brzdí? To je dobrá otázka a ta odpověď bude asi hodně, jako těch odpovědí je celá řada, jo, co vlastně je za problém, a samozřejmě od nějakých jakoby politický roviny a toho, že můžeme říkat tady v Čechách vlastně všechno nějak tak jako jde špatně a pozdě a tak na té rovině jakoby odborný, tak skutečně jakoby ty ministerstva často tápou a vlastně nevědí, jak ty věci jako udělat, a obracejí se na odborníky, což je zase pozitivní. A vím, že takhle vznikla třeba pracovní skupina v rámci ministerstva vnitra, ve který byl zapojený, nebo je dokonce zapojený stále, taky třeba váš kolega Jiří Marek, který možná znáte, velký vlastně evangelizátor Open Science a Open Data. A v rámci vlastně ministerstva vnitra tady skupinky, tak vznikly vlastně standardy pro vlastně poskytování formáty a vlastně obsahově pro data, které ministerstvo sdílí. A je to udělané hodně dobře. Je to založené na standardu DCAT, což je právě OLRDF, jak jsem zmiňoval, to znamená semantický web. A tím pádem to naplňuje hodně z těch principů očekávání, který to má. Takže jsou i jako success story, jsou i hezký příklady jako z České republiky, to je třeba to ministerstvo vnitra, ale kdyby vás to zajímalo, tak určitě doporučuji se obrátit právě na to vašeho kolegu Jirku Marka, který by vám o tom dokázal určitě zasvěceně povídat, že ten s tím má praktickou zkušenost a vlastně s těmi úřady s tou státní správou prostě pracoval a pracuje. Takže
vám to určitě dokáže říct víc. Další dotazy. Já se můžete rovnou vzít slovo, nebo se vyčetnu. Pokud nejsou dotazy, tak já bych se možná ještě padla jeden pro sebe, ať ten čas využijeme. Já bych se možná zase vrátila k tomu, jak jsme se bavili o těch odbornících na oblast otevřených dat. Vy jste tam měl jeden slide, ve kterém jste vlastně měl vyjmenovat nějaké nové pozice. A mě by zajímalo, jaké kompetence, nebo jak vypadá člověk, který takovou pozici dostává, jaké má znalosti, dovednosti, jaká by měla být jeho příprava, měl by to být třeba ajťák, nebo nemusí, může být nějak jinak, jako může mít nějakou jinou přípravu, tak jak vypadá takový data. Jo, děkuju. Vlastně ta otázka je žhavou otázkou, protože ty takzvaný kurikula pro ty data stewardy, tak zase vznikají. Nějaký už existují, ale stále se samozřejmě spíš rozšiřují, tak jak se posouvají vlastně potřeby a technologie. Obecně platí, že ty nároky na data stewarda jsou skutečně obrovský, protože to znamená, že ten člověk, pokud by měl zvládnout vlastně celou tu šíři, tak musí mít jednak vlastně perfektní technické znalosti, problematiky prostě ukládání dat, zpracování dat, prostě jakoby takový to hardcore IT, přes různý vlastně policies, doporučují nařízení vlastně na organizační úrovni, jak vlastně instituce, tak Evropský komise a dalších. Takže je to hodně o různých vlastně by měl být současně i právník, se dá říct. Měl by mít přehled vlastně v oblasti licencování, měl by mít přehled v oblasti, co se týká etický a dalších. Tak jak když si proklikáte třeba ten klasičné to data stewardship wizarda, tak to jsou prostě skutečně ten záběr obrovský. Je tam zhruba 600 otázek, když v té plné palbě. Jo? Jak jsem říkal, ne vždycky se vám ptá na všechno, když někdo řeknete, že ne, tak on vlastně inteligentně odřízne ten podstrom, ale jakoby ten celý strom, ta celá znalost, která v tom je, tak je vlastně v tom Common Data Knowledge Model, tak je vlastně 600 otázek. Každá ta otázka samozřejmě ještě znamená spoustu, je téma, vlastně dá se říct, jo, rozsáhlý. Takže si dovedete představit, že to je opravdu náročný a v zásadě existují dva přístupy. Jedna je teda mít nějaký takovýhle super data stewarda, ale to se ukazuje, že je samozřejmě těžký takový lidi jakoby najít nebo je vytrénovat, protože to je skutečně hodně crossoborový. I když takový jsou, vy máte třeba u vás takový výjimečného člověka, to je právě ten Jiří Marek, který jsem zmiňoval, který je vystudovaný jak informatik, tak právník, takže to je třeba skvělý profil, ale takových lidí není za stoj. A druhá možnost je jakoby se skládat tu roli z vícero osob. To není proti ničemu, jsem vlastně mluvil o rolích, ale tu může zastávat víc lidí. Takže je možný pak vlastně to data stewarda si poskládat vlastně, že to bude nějaký člověk třeba na IT oddělení, který bude dedikovaný úvazek na ty věci týkající se těch technických, pak někdo třeba z právního oddělení na nějaký oblasti další a jakoby poskládat si tu roli takhle z vícero specializací, což jakoby je asi realističtější. A jinak hodně teda se vlastně té roli jako teďkon musí nějak zhostili nebo se jí snaží zhostit vlastně knihovny, ať už to jsou knihovny na úrovni jednotlivých institucí nebo třeba Národní technická knihovna, tak se snaží minimálně jakoby zastřešovat. Oni samozřejmě zase nemají kolikrát jakoby ty detailní technické znalosti, které jsou potřeba pro ten obor. Jo? Oni jsou vlastně oborově vlastně nezávislí, ale snaží se to minimálně koordinovat a nějakým způsobem být tím takovým hubem prostě pro tyhle ty věci a je to opravdu téma, hodně se o tom diskutuje, hodně se to řeší, na některých institucích to už mají vyřešit, na řadě nemají a neexistuje jako jedno jediný správné řešení. No, záleží na tom, jestli třeba na té instituci
se jakýkoliv typů různých dat, jakoby oborů vědních vlastně tam je, jak jsou rozdílný z hlediska toho, těch dat a těch diplomatiky data management, jestli jsou velice podobný, nebo jsou to opravdu jako hodně rozdílný třeba oblasti, jo, že podle toho se to pak i bude odvíjet. Říká profesor Barenmons vlastně, říká, že bude potřeba vlastně vytrénovat, mít vlastně 500 milionů data stewardů po světě, aby vlastně se pokryly ty potřeby tak, jak je potřeba. Jo. Takže to je prostě to je obrovský číslo. No. Děkuji moc. Tak ještě někdo má nějaký dotaz, někomu něco pobavilo? Pokud ne, tak si myslím, že už to můžeme pro dnešek ukončit. Já bych vám tady chtěla moc poděkovat za to, že jste si na nás udělal čas, že jste nám pomohli tady to zajímavé a důležité téma otevřít. A děkuji moc ještě jednou za přednášku.